Ahoj lidi. Já vás tady vítám od dalšího videa. Dneska si budeme zase zkoušet sedačky, akorát že z Orfy. Takže happy. Jdem na to. Takže bude možná 2 party. A je tady můj kamarád. Tam máte to ty. Zkusíme. Pojď. Tady je taková hezká sedačka, kterou si kupovali 2 známí youtubeři. Jdem to a teď se tak voní. Jdem se tady koukat. Cože? Můžeš to být starobu? Klidně. Ale já si tě musím přátel. Ty jsou krásné věci, jak se můžete všimnout. A bude to i na part 2. Jdeme si šanonku. Ty vogo.